What's up, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady opět se Škopem. Čau Škopy, jak to jde? Záre, dobrý. Jak se ti líbí naše vozítko? Chtěl jsem říct auto, ale je to spíš vozítko než auto. To je úplně perfektní. Já pevně věřím, že tohle vozítko bude mít celou tuhle mapu. Ne, nemusíš se bát, bude to něco lepšího. Já se zbál, že ne, počkej, jsem počkej, bude to... No, já to radši nebudu říkat. Lidi v názvu to už vědí, samozřejmě. Dělo. Tohle bude skill test s tankem, takže hned jak se tam teda dostanem. Kámo, počkej, co to je za tank? Kámo. To je takových těch her, kámo, starých, kostičkových, jak jsi měl ty tanky ze zhora. Kámo, co to je za tank? Nemůžu se přesednout a střílet do tebe, asi ne, co? Celkem to spíští, co? Jo, jede to. No a celý tenhle skill test je jenom s tankama. By the way, rekord téhle mapy je něco kolem 10 minut, takže předpokládám, že my budeme atakovat na 15. Něco takového, kdo ví, každopádně s tím, že se asi párkrát zastavíme na vytvoření nějakého náhledového obrázku, protože tohle to prostě musíme zandat. Proč jsi to neprojel? Jseš v tanku. No nemůže, to ti nemůže nic udělat. Já to jedu na přesnost, chápeš? Chápu. Hej, kámo, ten tank úplně libově zatáčí. Jako zatím to nejde tak špatně, jak jsem si myslel upřímně. Kámo, to křídlo nemá kolizi. Jo, to nemá, no, to jsi nevěděl? Ne. Stačilo se zeptat, já bych ti řekl, Škopy, to křídlo... Nemá kolizi. Nemá kolizi. Proč jsi to nepřijel, to letadlo? Mně se nechtělo. Škopy, mně se nechtělo začalo to přijíždět. Začalo se zeptat, abych ti řekl, jak se to přijíždí. Jo. Hey, a jak to mám teda projet? Škopy, jo, ono to nemá ani takhle kolizi, ano. Už to chápu. Můžu se zeptat, jak to mám projet teda, když se tě mám zeptat. No mé, hele, zabrzdí tam a natoč se, kámo, on to dobře natáčí, no, to jsem to udělal taky. Dobrý. Ono se to jako hodně dobře zatáčí s tím, víš? Jako jo, zatáčí se s tím extrémně dobře. Líp než s autem, kámo. Jako, protože tady s tím, ono tím, jak to má pásy, tak ty se otočíš i na místě, že jo? No já vím, ale tohle mi přijde takový jako už moc. No... Že jako to takový hodně sci-fi ten tank. Tak jako... I s normálním tankem se teoreticky otočíš na místě, to by nemělo být takhle rychle, takhle rychle. No jasně, jasně, že takhle rychle. Tak jo, takže... Když si budeme vyzkoušet nějaký tank. Zařídíme. Počkej, tady si chci udělat táhle, Škopy, zastav. Dobře. Zastav. Budem takhle za sebou. Dobrý, jedeme, Škopy, jo? Opatrně. Jedem. Tady jsou stoly z burgerky. Opatrně, z burgershotu. Ne, na posledním to se nestalo. Doufám, že se ti to povede lépe než mě, Škopy. Ne, to rozhodně ne, nikdy. Okej, okay, jo, tam. Kámo, tady jsou smajlíky. Hej, to je dobrý, kámo, tady si udělej náhled, to je dobrý. Jo? Ale myslím si, že na to nesmíš zastavit, abys to projel. Fakt? No nejsem si jistý. Můžeš to pro mě zatím klidně zkusit, neboj se toho. Jo, chápu. Nemůžeš na tom zastavit. Ne, dá se to i se zastavením, ale je to hodně blbý. Můžeš se zastavit, nebo to musíš dát? Můžeš se zastavit, ale je to pak blbý. Je lepší jet. Hlavně na tom posledním. Dobrý. Ne! Jako vážně? Čekám tady. Já budu hned u tebe. Kámo, tady jsou obří burgery. Jo, to jsme měli už na jedné mapě. Tam se hodně rozjeď, kámo. A ty jsi tady byl zastavený, že jo? Jo, tady jsem byl zastavený. Ale stejně to nebyl úplně ideál jump. Takový jo, jakože... easy, úplně v pohodě. Jsem rád, že máme... Jako, jsme v půlce a jsme na 5 minutách, takže buď nás tady pak čeká něco jako těžkýho, a nebo... Zkusíme to dát po těch 10 minut? To nevím, tady to je, tady je každý kousek, který je hezký na náhleďák. Tady to je taky pěkný, ale ne, nemůžeme mít všude náhleďák. Po 10 minut si myslím, že to asi nedáme, Škopy. Proč tady bude myslíš? Nějaká prasárna. Ne, řekni mi, proč si to myslíš. Myslím si to, protože tady bude určitě nějaká prasárna, že to jako nebude jen tak. Já už jsem asi na ní přišel. Takový nepříjemný je to tam ten burgřík. Tak, kámo, to je hodně nepříjemný ten burgřík. Kámo, to tě úplně vymrští prostě. Kámo, cože? Je to real? Je to real? Jsem tam. Dobrý. Nezdi. Musíš jít pomalejc právě, naopak.
Že ty tam jako musíš neviděl. Těsně doskočit, ale ne zas moc málo, jak se stane to, co se mi stalo. OK. OK. Jsem tu. Chytej mě. Chytej ne. Mě. Chytej mě. Ne. Co? Dobrý, dobrý, opatrně. Já tě klidně nechám jít první, ale... Ne, jeď první ty. Tak ale nejezdí hned za mnou. Neděj to, dobře. Co jsem udělal já. Dobře. Ty to uděláš, jo? Ne. Chytej mě. Chytej mě. Chytej mě. Chytej mě. Ty jsi mě nechytil. Ježišmaré, ještě, že jsem sjel. Jinak ty by si mě normálně srazil. Ty by si mě normálně nahulovat a srazil. Tak pojď, Kopy. Pojď. Já se snažím, ale mě ty burgery moc nejdou. Jo, jako ty burgery jsou? No, jestli. A tady to je ještě jednou, kámo. Dobrý, dobrý, dal jsem to. Kámo, tak ten poslední, ten je úplně nejhnusnější. Jako seriózně nejhnusnější. A jestli mi chcete říct, že nejhnusnější není slovo, tak je to slovo. Oficiálně je to slovo. A od kdy? Teď. Škopi, to by to dělá trochu problém, co? Jo, ale já už jsem tam skoro byl, ale pak mě přepadla ta touha nechat se o tebe zabrzdit a myslím, že se mi to trošku vymstilo. Já si myslím, že 100%. Musíš trochu rychleji. Ale ne moc, protože jinak to bude moc rychle. A proč to nemůže být jednodušší? Ty jedeš pryč, jo? Ty tady se zase nechám. Já se jenom podívám, já se jenom podívám, Škopi. Takže ty tady zase necháš. Mně je to úplně jasný. Škopi, nenechám tě tam, já se jenom podívám, co nás čeká, protože je možné, že ta těžká část teprve přijde, nebo že jsme ji teď přejeli, kdo ví. Každopádně zatím to je pěkná mapa, jsou tady krásný velký cheeseburgery, jo, maso, sýr. To se mi líbí, kam. Super kombo, prostě. Myslíš, že tam je i okurka? Mám 100%. Protože okurka prostě do burgu patří. A teď jenom ten Tomáš vytrigrovaný, že co? Co jsi to řekl? What? Tomáš nemá rád. Ne, Tomáš, když jde, jo, Tomáš, když jde do fast foodu, tak si nechává vyndat okurku. A do kterého fast foodu? Do jakýhokoliv, kde dávají okurku do cheeseburgeru, Škopi. A je nějaký konkrétní? Je nějaký konkrétní? Všechny z nich. Všechny z nich. Sakra. Okay, tady no já jsem to dostal za úkol od jednoho fast foodu tady jako udělat takovou... Jo jo, takhle, víš, chápu. Ale ty jsi to neřekl, takže já nedostanu zaplaceno. Hele, tady to je prostě s reklamou, která by tu byla jako tebou nepřiznaná. To je stejný jako se sprostejma slovama, prostě když na rady ho tady dostatečně zamávám a budu řvát tady to vystříhni! Tady to vystříhni, rady, halo, vycenzuruj to sprostý slovo! Tak je tak 20% pravděpodobnost, že si toho rady všimne a udělá tak. Hej, tak tady ten burgřík je hodně nepříjemný, koukám ten poslední. Jo, ten je extrémně nepříjemný, ale jako musíš jet stejně rychle jako na to předchozí. Yes, seš tam, nice, brzy. Yes! Good. Tady už to je easy. Super, jedu za to, kde seš? Tady hned za těma burgama. Jo, na zeleným, ty jsi mi splynul s tím. Ne, já jsem jakoby furt nevzal žádný další checkpoint, ty jsi teď na stejném jako já. On tady ještě nebyl, tady nespíš spadnou. Tady prel si kolem burgeru, pak padeš kolem šipek a teď padeš kolem pivka. Kolem pisvasr. A pak až je checkpoint, jo? Ano, až pak je checkpoint. A to je skvělý, ne? Jo, to je úplně perfektní. Kámo, já jsem spadnul přímo před tím checkpointem, to se právě teď nestalo. To se právě teď nestalo. Lalalalalala. No nic, jdeme za Škopim. Já se tady nemůžu vejít pod tu šipku, kámo. Tak uhni rychlejším. Jsou tady lidi, kteří potřebují projet. Já tady žádný nevidím. Už jsi tam vešel, nebo ne? Jo. Kámo, ne. Kámo, čum na mě, viděl jsi to? Neviděl? Mě kámo převrátil ten satelit a já jsem to ustál úplně na hraně. Ne, mě taky převrátil ten satelit a neustál jsem to na té hraně, kdyby tě to zajímalo. Jo, ty pivka jsou úplně primitivní. Tak proč jsi na nich spát? Protože jsem se ti snažil něco říct a vzhledem k tomu, že jsem muž, tak nedokážu dělat dvě věci najednou. A spadl jsem. Aha, dobře, tak já se ti snažím teď něco říct. Radši ne. Ne, povídej si se mnou klidně. Ne, se mnou dobrý. Povídej, dokáž, ne. Že to tak není. Dokáž, ne. Že tyhle ty stereotypy nefungujou. No jasně, že nefungujou, jenže kdybych to dokázal, tak by někdo v komentářích mě mohl osočit z toho, že nejsem muž, ale žena.
pochopit. To je, no jo, počkej, takže... Checkmate. Možná nejsi muž, ale jsi žena. Excuse me? Did you just assume my gender? Kámo, tak tady je ten satelit hodně nepříjemný. Počkej, až sem přijedeš. Hej, ty checkpointy jsou strašně daleko od sebe, reálně. Jsou extrémně daleko od sebe. On ten skill test je jakoby svým způsobem easy. Ne, ten skill test není ani tak těžký, to je spíš jako, ale že... Ale strašně dlouho se v něm jakoby to, a tím, že ty pak spadneš, tak ti to tohle strašně extrémně. Tohle spíš jako, že já jedu poprvý vůbec jako v životě s tímhle tankem, kámo. To je taky věc, no. Hej, tady jsou taky blbý nášlapný věci, já nevím, kde seš. Jo, ty jsi unik a tady vzadu další, kámo. Takový jako trochu nepříjemný, co? Hodně nepříjemný. A tam je to ještě dobře, že to je jako na začátku a tady už jako nechceš, máš takový ten pocit, že už si říkáš, že už nechceš spadnout. No jako, ale měl bys si zrychlit, jako... Musíš no si jenom do 10 minut, že jo? Co? jo. Nevím, počkej, teď skáču. Ono ti to nevymrští tolik jako ten burger. Takže na to jenom můžeš skočit. Jak to zjistím? Zetko to bylo? Yes. 12 z 16. OK, jsi o checkpoint napřed. Yes. Tak to si mě musím tato pokud ten checkpointu, to já vím, o kolik jsem napřed. OK. Hej jo a jo, vidím ty masa. Tak jo, já tady počkám nespadnou. Na tebe, jo. Jsi zlatý kluk, škopy normálně, zlatý kluk, ale pěkná mapa. Je to mega hezká, to musím jako uznat, cením. Cením tuhle hezkou mapu, lidi zahrajte si ji taky. Jako na to, že nebyla ani mockrát přehrána. Mám pocit, že to má, ta mapa má třeba jenom jako pár desítek lajků v době, kdy ji hrajeme a natáčíme. No jo, ale otázka je, kolik to má lajků na PS4, protože to je mapa z PS4. No jasně, je to konvertovaný, to je klasika. Já jsem úplně čekal, že teď se fakt rozjedeš hodně dozadu a srazíš mě dolů. Ne, to bych ti neudělal. Good guy škopy normálně. Cože? Viděl jsem skill! Co tam děláš? Kámo, tak tohle je hnusný, ty piva. A ono to má fakt jako dobrý grip. Jez, nesmíš tam zastavit na tý jakoby... Na tý úzký části. Jo. Na zádce, ano. Nebo na hrdle. Zátka. Na tom hrdle. Je to hrdlo. Viděl jsi taky ty TikToky, kámo, jak otvírají ty skleněný láhve? Jo. Tím nožem a vždycky baby. Cože? Škopy, chyt tě! Promiň. Nemáš zač. Já jsem chtěl to. Já jsem tě chtěl chytit. Tak jo. Proč se nechytil? Můžu se tě zeptat? Já jsem tě chytil, ale pak jsem tě strčil dolů. Můžu se tě zeptat, z jakého důvodu se mě nechytil? Počínáme se to takhle ptácích jeli. No jasně, se podívej. Normálně, zacouvej si. Já je vidím. Jako počiluj si. A nemůžu si vybavit, kde jsme po nich jeli. Kdy tam byli předtím. Jsme po nich taky skákali. Úplně identicky. Jo, to je fakt. Dobře, akorát nevím, co to je za objekt, jako z čeho to je tyhle ptácky. Jestli to je z arény, nebo z něčeho jiného. Každopádně vidím, že tam něco dělá lehký problém, škopy. Počkej, sem přijdeš. O ne. Ty jsi to dal? Jo. Tohle je pure skill. Tady to musím, kámo, vyčekovat, aby to bylo napřesno. Já jsem viděl, jak to teď do tebe úplně řachlo. Počkej, ale... jsi to viděl, že to do mě řachlo? Jo, ono to je desynchronizovaný. Yes, tady jsou ty barílky, doufám, že to nice. Vyhodí do kupu. Pojď, pobouchej do nich. A vypadá tady to. Tady jsou plamínky, tady to vypadá trošku takový těžší už. Moc jako nechápu, jak to máme udělat. Tady podle mě naopak budeš muset zastavit, si myslím, počkej. Ne, kámo, já si myslím, že my musíme jakoby bokem. What the fuck? Tady na to budeme muset asi přijít. Já už na to přišel. Ne, jsem chtěl přijít. Jakože pojedeš přeze mě. Dobrý, jak toho jsme se dostali jako k tý druhý, ale... Dobrý. Možná z rohu prostě na roh. Ne. Škopy. No. Škopy. No.
Když jsme tady a jako co teď budeme asi dělat? Jak tam mám vyjet? Tak mě půst, já tam vyjedu, no. Ne, rozmýšlel taky, vidíš? Je vypočítaný. Tak a zastav, stůj, počkej si. První se srovnej. Ale ty zase dojedeš první do cíle, kámo, chápeš? Čekej, to čekej. Na celou mapu, jako vždycky jsem celou mapu vepředu a ty teď... A ty části, kde jsem na tebe čekal já, to snad nemyslíš vážně. Ty to byla jedna část. To je snad úplně jedno, jestli to byla jedna část. No. Já jako... To, wow, tak takovýhle disrespekt jsem o tebe nečekal, Škopy. Cože, tohle nebyl žádný disrespekt. Tohle byl úplný disrespekt, jako... Ne, Škopy, ne. Nebo já nejsem dneska zlej. Nebo jo? Ne, Škop... Takovej... A komu tím prospěješ? Komu? V tuhle chvíli... Dobrý, počkej. Ty se nad tím velice pobaví. Ale co, takhle nemůžeš tam přece rozkočit. To je takovej bullshit. To je takovej bullshit. Ale jo no, tady se zdržíš. A prosím, nedojíždej tam ještě. Dobrý, koukám, že Škopy to dal. Škopy nám to zvládl. Můj Ferrari tank zvládne všechno. Ferrari tank. Okej. No tohle já ti prosím... dám radu, kámo, nerozjíždej se z rohu. Ne, ty musíš jenom skákat do rohu, to není o rozjíždění se z rohu, ne? No právě, nerozjíždějí se z rohu, rozjíď se prostě, abys měl přesně úhlo, abys kopíroval přesně ten zlom jakoby toho rohu, jak je ta uhlopříčka, když to řeknu blbě. Oh, ono totiž, když spadneš moc doleva, tak to hodí doleva, když spadneš moc doprava, tak ti to hodí doprava. Už jsi nikdy dostal u sebe na kanále DNF? Asi jo, ale ten člověk vlastně... Ale to video nevyšlo. Ten člověk byl zabanovaný na život a to video nevyšlo. A vlastně nikdo o tom youtuberovi už neslyšel. Co? já tebe teda počkám. Sranda. Sranda. A teď jenom ne, rady, počkej. Jo, dobrý, v pohodě. Hej, co kdybych tě teď schodil? Jako, bylo by to od tebe hnusný, jako, to asi jo. Do prdele! Ti srandu. Kamu, to tak retardovaný. Hej, prosím tě, tak já si jdu udělat večeři. Jo, jdi si udělat večeři. Tak chovat a přijdu, jo? Tak zatím čus. Ten tank je tak hloupej! Já jsem si to nahrál a udělám video, jak vznikají mentova videa. No to je v pohodě, on to tam rady stejně tak z 90% nechá, protože je retard. A neumí poslouchat těch videích, že ano, rady. Ne, tady to, vystřihni, ano, halo. Bruh. Jo, dojíždíme mapku. V GTAčku a pak můžeme streamat. A vytočíte? Jo. Je. Aha, tak sorry. Tak ne, úplně v celku, já se tady snažím dát kamo jeden stand. On už tady kamo, který Škopy dal prostě takovým štěstím, že podle mě sám neví. To není štěstí, to není. Tak pojď, tak skoč dolů a dej to znovu, ne, vole. Ne, kamo, to riskovat nebudu. Tak dělej, tak dokáž, že to není štěstí a dej to znovu. Rozhodčí rozhodnul, že to nebylo štěstí, že to byl pure skill, takže Honzo, snaž se. Kamo, ty do... Já dojedu, vole, do hýzková a rozkopu ti hlavu. Škopy se tam nemůže dostat přes nejjednodušší část a teď tady nejtěžší část mapy dá prostě jako na druhý pokus úplně, že neví jakým způsobem. Jak nechce jet. Oh, můj bože. Posuň se jenom maličko, prosím. A chytej mě. Chytej mě, Škopy. Hlavně, ať uděláš cokoliv, tak mě chyť, OK? OK. Abych tě neodpálkoval dolů. Konec videa!